Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě. Děkuji úctivě. Musím říct, že z toho hradního tria Ovčáček, Moníček, Zemaníček jsem úplně grogy už. A jak furt mydlej do toho peroutky chudáka, který se nemůže bránit. Ale on by se nemusel bránit, jemu jaksi historie a dějiny už vystavili poměrně pěkný vysvědčení. A my takových lidí, jako byl pan Peroutka, moc nemáme. Takže výborný nápad si je taky dodatečně poflusat. To mně přijde opravdu nehorázný. A začínám mít strach, jestli to nepůjde dál, protože ta vytrvalá zloba z toho hradu, která je něčím nemocná, tak jsem si říkal, třeba dojde na svatýho Václava. Že to nebyl světec, ale blbec. A že ho nezabil tady bratrovražedný koncept u chrámu kostela, ale že umřel, když se vracel ožralej večer domů a zakopl kostel místo o skříň a umřel na virózu. Já myslím, že je to něco strašného a při představě, že náš prezident Miloš Zeman teď jede jako jeden z mála do Ruska, jediný, co mě utěšuje, je, že ho doprovází bratr Fico ze Slovenska. Je to smutná útěcha, jsme s vámi, milí Slováci, a vy buďte s námi.